můžeš jet do prčí. Nebo co, tady jede do mě? Drugo. Může tam obědet, ten tam normálně oběd. Co? No to si myslím, že mají stejnou. A jednička menší. 6,9 nebo kolik? 6,8, 6,9. Ty nejeď, prosím tě. Spáně, že si přidajíte. A že tam napěl brzd. To pomalé, když tam máš nějaká nad podlogem. Kamiony vyjíždějí, tím daje ty vodo. Ne, teď ne! To všechno se musí v jednu chvíli. Mě se daří tohle. Hej, kamo, já se na to Co to máš za Twitter tady, propagandu? Co to máš? Já se na to já mám fakt takovou smůlu. Jeď! No čum na druhou stranu, Kurde, co to je, tady? Musím být odvážný, teď to půjde. Tak jeď ty bráku. Už jsem protočil gumu. Káro. My jsme ho nepředjeli. Já budu skáčet. Ty jo. Je to Mustang. Počkej. Předjeli jsme Mustanga. Tam se potravě někde nebo to Yes. No cyklo do nevím, nějaký hmyz, ne, byl to hmyz. Ty
vole. Fuj, liška. Tak teď jsem nemůžu to. No to je zlý sen, tata. No pí... A co budete dělat, ty vole? To se může stát jenom mi. Chytí dva pomaláky a když ho chci předjet, tak tam jede další pomalák. Ale tam horizont. Musím to risknout. Takže to bych uvařil toplo. Ty vole. Jo, tam nalezu. Já potom koukám. A ty no. Předěj, no. No, teď ho předěj. Teď. Ne, ale měl tu snahu. Pražák, to strašně spěchá. Úplně nervózní. Ale nezavolený mě. No, dívej, teď mu tam vyjede tady tomu, ne? Ne, to jsem říkal. No beru, že jo, ne? Přečtě ho, když to spěchá. No. Úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni. Ty vole. Co máš černý na bílý, není až tak černobílý, pro tebe je to. V životě drift. Pocítil jsem drift. Tak já zadvukám. Nevadí, o to svedu tady. No pí... Co to dělá? To je fakt na... Jeď, kámo. Ale. Vápně to přijde. Ty vole. Tak teď nevím, co mám dělat. Musím ho předjet. Ty vole. To bylo něco. Ty vole! Co? Tak to bylo hodně těsně. Co tam bylo? Srnka. Ale ne. Ty kráso. Ty vole. Byla zakeška. Tak je dokonce nejsou tohle. No, a že se mě tady tak to bylo, tak tam nějaký no, to je. A teda byla to sami, jo, ne, kdy to. Ještě to je zajímavé, ne. Ty vole. No, asi nejsem schopný pomoct. Ale není to.